Tak vítejte. Já jsem se připravil přednášku o řazení. Jak všichni vidíte, ty slidy jsou anglicky, takže musíte za to brát potaz. Já jsem připravil takový úvod, pár slidů na začátek, který se týkal konce světa. A ty slidy se na začátku jsem se rozhodl, že je zahodím, protože to byl vlastně takový ten pocit, když přivezmete nějaký slovo a opakujete ho pořád dokola. V určitém bodě ztratí všechny význam. Že to není slovo, a najednou to jenom směs znaků. Tak stejná věc se stala s tím začátkem. Já jsem chtěl se bavit o konci světa, o ideje, která je zakořeněná v naší kultuře, v mýtech, v legendách, náboženství, jako v historii, v současnosti, takový věc, ke který se můžeme říct. Kterou všichni můžeme vzít jakoby kulturní artefakt. A to všechno jsem plánoval se o tom mluvit v mnohem větších detailech. Kvůli tomu, že jeden takový malý konec světa nás čeká v blízké budoucnosti. A je to samozřejmě konec Moorova zákona. Což tam jde o to, že Moorův zákon, to exponenciální nárůst výkonu, musí skončit podle definice, protože exponenciály nemůžou jít do nekonečna. Stromy nerostou do nebe. To znamená, že poprvé to bylo formulované v roce 65 Moorem, tady v tom paperu. A jednou to musí skončit. A ono se vždycky říkalo během minulých 50 let, že Moorův zákon má v sobě vždycky 10 let. Jo. Nehledně od jakého okamžiku, vždycky 10, máme 10 let maximálně, jo. Ale potom v tom během další dekáda máme další 10 let. Ale jednou to musí skončit. A odhady jsou takové, že v roce 2020, kdy budeme nějak 7 nanometrový proces, nebo v roce 2022, optimisti doufají, že se zvládneme 5 nanometrový proces. Ale jednou to musí skončit. Nejlepší na tomhle tom je, že Intel, nějaký člověk z Intelu říkal, že Intel si myslí, že Moorův zákon má ještě sobě pár let. Jo, ale nejlepší na tom bylo to slovo, že Intel si myslí, že Intel je společnost, která je tři roky napřed od všeho ostatních. Jo. Vlastně nikdo jí nestačí. Většina zisku jde Intelu. A Intel si myslí, že tam má ještě pár let. Jo. Což jako nedává moc naději nám jako zbytku světa. Znamená, že možná bychom se měli smířit s tím, že se něco stane. Jde o to, že v blízkých letech se můžeme vyskytnout v situaci, kdy naše zdroje nedostou takým tím ohromným tempem, jo? Že doba plejtvání a doba excesu může být dávno pryč. Může být, nemusí být pryč. A to byla právě ta věc, kterou jsem chtěl zmotivovat celou tu přednášku, proč se zajímal o tyhle ty základní věci, proč se zajímal o algoritmy a efektivitu na relativně nízký úrovni. A potom, co jsem se rozhodl tadyto intro zkrátit a zrušit, tak jsem měl tady tu frázi, mi zůstala v hlavě. Jo. He pays his staff in junk, což je z nejího obědávat budouce. A to byla ta fráze, která, to je jako monádový tutoriál. Jo. Monádový tutoriál začne tím, že člověk přemýšlí dva týdny a pak má aha moment a popíše ten aha moment. Jo. A jako popsat, proč tahle fráze mi dává smysl, by znamenalo vysvětlit ty dva týdny předtím. A to je v podstatě v tom, jako, že si platíme, že se dostáváme z našich problémů tím, že si můžeme tvořit větší problémy někdy později. A tu frázi budu pořád potom dál. Což samozřejmě neznamená, jako, že prostě na problém házíme hardware, jo? Že prostě dáme víc peněz Amazonu, víc peněz Google, víc peněz Intelu. Jo? Což může být problém, jako přístup, který je efektivní. Ale na druhou stranu není intelektuálně uspokojivý. Že tam musí být nějaké lepší řešení. A to je právě, co tady začnu projednávat. Řazení. Řazení je jedna z těch věcí, kterou všichni děláme 50krát denně před snídaní. A je to prostě jedna z těch základních primitiv. A někdo si může namítnout, jako, proč se tím zabývat dneska, 2016. Že? Řazení s náma je dlouho a je efektivní. Já si, jo, můžete namítnout, prostě použijí quicksort a o zbytek se nestarej. A minimálně v tom jedné věci bude mít tady ten člověk, který namítá, který má tady ty námitky, bude mít pravdu,
že ty algoritmy jsou s náma už hodně dlouho. Jo. Heapsort 1964, objevený Williamsem. Quicksort 59, Tony Horem, publikovaný o pár let později. Merisort 1945, objevený nebo vynalezený John Neumannem, podle kterého se jmenuje von Neumannovská architektura našich počítačů. Radix sort sahá zpátky až do dob tabulačních strojů, děrnej štítku v roce 1887. Což je docela dlouhá doba zpátky. Jo. Za tu dobu bychom mohli vyřešit všechny největší problémy. A zajímavá věc, že tady ten algoritmus je nejrychlejší řadící algoritmus pro určitý problémy, ten nejstarší. Ještě jedna zajímavá anekdota o Quicksortu, že to napadlo Tonyho Hora, když byl v Sovětském svazu. Napadlo ho Quicksort, pak se vrátil zpátky a dostal za úkol implementovat, nevím, Shellsort, což je algoritmus, který je pomalejší. On se vsadil se s tím člověkem, od kterého dostal to zadání, o nějakou miniaturní, nevím, jako 6 penci, to bylo ještě před decimalizací britské měny, takže to prostě nějaký, že dokáže implementovat rychlejší algoritmus a vyhrál, a díky tomu si vyhráli my všichni, co jsme tady, že jo. To je nějaká historická záležitost. To je řadící algoritmy, to není jenom quicksort, merge sort, heap sort, radix sort, ale to jsou další věci, jako multiple merge sort, široký merge sort, sample sort, international sort, selection sort, library counting, bucket sort, bitonic merge sort, to jsou jmenují, batch odd even transposition, radix fix sort, radix merge sort, birth sort. OK. Ale zároveň to jako řazení je základ datových struktur, nejenom jako procesu řazení, ale všechny binární stromy a B stromy, R stromy, VP stromy a jiný stromy, které dělají space partitioning. A zároveň jsou to tries a LSNT, které jsou populární v některých databázích a skip listy a další věci, které jsou reifikace jiných algoritmů. Takže vlastně jedna věc je to, že řazení je jedna ze dvou věcí, jak zorganizovat data, jak na něm provádět dotazy. Jo. Že jedna je řazení, všechny tyhle věci, a druhá je hashování. Jo. Já dovolím si tvrdit, že tady není žádný další způsob, jak zorganizovat svoje data. Na něm provádět dotazy. To znamená, že jako jsou celkem zásadní věci. A pak jsou tady samozřejmě hybridy, například popsané tady v tom paperu Robidu Hashing, který v podstatě vezmou hashování, který má konstantní operace, ale v nejhorším případě konstantní průměrnej, konstantní očekávaný čas, ale v nejhorším případě lineární, když se všechno posede a prostě musím traversovat linked list. A tohle to má všechny časy tady jsou logaritmický s nějakým základem. No, když jako spojím dohromady, to má, že můžu dostat nějakou hash tabulku, která má konstantní čas, ten očekávaný, ale v nejhorším případě místo linked listu vybude nějaký strom a nejhorší čas je logaritmický. Například je implementovaný, myslím, v Java 8 v téhle době. Pak jsou to nějaký dosti algoritmy, který prostě používá jakoby implicitně insertion sort při vkládání, co zajímavé, tam paper, to je pěkný. No, a je hodně věcí, které se týkají řazení. Ale proč by to mohlo zajímat nás, vás, mě, všechny přítomný. Jo. Kdo z vás udělal něco za chvíli, že měl kolekci, seřadil ji a pak z ní vyndal pár elementů. To udělali všichni, že jo. Já to udělám třikrát denně před snídaní. Jo. Mě to ne. Ale nebo to, že tady ta operace je v podstatě neefektivní, jo, logicky. Nejdřív dělám, seřadím, pak vezmu pár elementů. Máte n log n a potom to vyseknu k věcí. To může dělat efektivně pomocí jiných algoritmů, které jsou zřejmé, ale tady je příklad, kdy se to hodí. Nebo jedna věc dělat quicksort na poli integerů. To může vypadat jako co je v tom za problém, že jo? Quicksort je rychlej, poli integerů, co je za problém? Problém je tohle. Že tohle to je standardní quicksort v Java. Když zavolám Java utils array sort na poli integerů, tak tohle to je čas per element, jo? Tady mám nanosekundy, má tady 100 nanosekund, 20 nanosekund. A tady je velikost pole, od 32 až do 4 miliardy. Nebo to, že stačí se podívat ten graf a tady to je quicksort, který má nějaký turbulence na začátku, ale potom roste víceméně logaritmicky. A na druhou stranu radixort, víceméně lineární.
tady jsou nějaký nárůst, ale způsobený efektama hardwareu, jako TLB a velikostí cache a prefetching a takové věci. Když ignorujeme na začátku tady ty věci, tak ten Redix sort je velice rychlej a řadí v konstantním čase. Navíc tady ten graf je starý, protože jsem měl nějaký optimalizace do té knihovny, kde jsem to napsal, a jako ten graf měl být o pár nanosekund dole. To je pěkná věc. Jo. To znamená, otázka je taková, dokážeme řadit v lineárním čase? Takže bychom to dokázali, jo, a bylo by to jednoduchý a zadarmo, tak proč to neudělat? A odpověď na tu otázku je nekomplikovaná a nemoc přesvědčivá. Nicméně já to vezmu klikou a vysvětlím, jak jsem se tomu dostal. Protože já jsem přečet pár paperů o nějakých řazení v databázích a takových věcech a ty mě nezaujaly. A tohle ten článek, ten to všechno, jako, ten to všechno nakopnul. Byla to prostě jednoduchá věc. Tady nějaký člověk se zajímá o zpracování grafů. A závěrem tohle článku je to, že v tomto případě, v jeho případech, bylo rychlejší ty data seřadit a pak k ní přistupovat lineárně, jako v tom seřazeném pořadí, než tím datům přistupovat v tom náhodném pořadí, jak byly prezentovaný. A to nemluvím jako seřadit jednou a pak to amortizovat přes mnoho dotazů, ale v podstatě seřadit a přistoupit bylo rychlejší, než jenom přistoupit. A právě to bylo proto, že to používal Redix sort, to byl rychlej, a zároveň to zrychlení, který získal tím, že ty data byly lineárně v paměti, tak to v podstatě kompletně převýšilo cenu toho řazení. Co říkám si, OK, to je zajímavý. Pak jsem si vzpomněl, že tady jsem četl nějaký článek, kde člověk popisuje, jak implementovat Redix sort. Jak Redix sort tady řadí integery, záporné integery, floaty, záporné floaty, všechno tohle. Jak to udělat rychle, jak to udělat účinně, jak jsem si implementoval do této knihovny. A takhle. A výsledkem bylo tady to. Jsem říkal, OK, to je pěkný. A pak jsem se dostal takový smyčky, kdy jsem přemýšlel, pravděpodobně jsem u toho pil a potom jsem měl takový moment, jako tady se něco děje, tady jsou nějaké podobnosti, tyhle algoritmy jsou podobné, tady jsou určitý paralely. A na konci toho procesu stojím tady před váma a tady to je takový schéma taxonomiky, který jsem se dostal. Jo. V podstatě tady určitý podobnosti mezi algoritmama a v podstatě kdekoliv, kde se tady ty, tak to jsou nějaké osy určitý osy, jako nějaký vlastnosti těch algoritmů a vždycky, když se protnou, tak tam je nějaký algoritmus. Jo. Algoritmus nemusí být známý, jako třeba tady, ale na konci tam nějaký bude. No tady to jsou ty hloupý řadící algoritmy o na druhou, tady jsou iterativní tady tyhle, tady ta rovina paralelní, jsou iterativní algoritmy, tady to jsou quicksort, to jsou jako algoritmy, které dělají partitioning, to znamená jako diskriminační algoritmy, to znamená, že rozdělují vstup na několik podskupin. Tyhle ty jsou meržovací, spojovací algoritmy. Tady ta rovina, to jsou algoritmy, které jsou založené na porovnání, comparison-based sorting. A tady ta rovina jsou ty ostatní, to znamená ty radixový. A já jsem se tak podíval, říkám si, OK, to je pěkný, ale že to je jenom jako taxonomie, to byla jako jenom klasifikace toho, co je. Že kdyby tady ten graf byl k něčemu dobrý, to znamená, že má už tu prediktivní vlastnost. To znamená, že když se tam protne, tak nějaký algoritmus bude. A vypadá to, že určitou hodnotu má. Mám dojem, že tady byla ještě jedna osa, protože ono tady je to taky komplikovaný. Jo. Ale jako dělal čtyřrozměrný obraz na plátně. A to na to se necítím. OK. A takový malá ukázka, jak to tak funguje. Jo. Tady jsou ty hloupý algoritmy zhora. Insertion sort, selection sort. Jo, insertion sort funguje takhle jednoduše. Máme prostě část, která není seřazená, a část, která není seřazená, a část, která je. A teď vezmu jeden element a najdu místo, kam ho vložím. To znamená, že to dělám scan, tam ho vložím a hotovo. Musím to udělat nkrát a při každý iteraci dělám n průměrně n práce, to znamená n porovnání. Řádově n. Máš to n na druhou. A selection sort vlastně dělá to samý, ale vlastně dělá přesně opačný. To je skoro jako když převrátím směr šípek, že tady skenuju ne tu seřazenou, ale tu neseřazenou část.
Neobrácně. Prostě tady v té nesazení hledá maximum, a když ho najdu, tak ho prostě jenom přehodím. No a zase, tady jsem skenoval tu seřazenou, ten nesařazenou, že jo, to jsou dvě věci, které a nemůžu dělat nic jiného. OK, mám tyhle dva hloupý algoritmy. Pak jsem zase uvědomil, že vlastně tady mám ten algoritmus hloupej, který se nedá používat pro velký N, selection sort. Takže vlastně tady ta nákladná operace je tady pro hledání toho maxima, že jo. A kdybych to chtěl zrychlit, znamená potřebu zrychlit to hledání maxima, který je lineární operace. To znamená, že potřebuji nějakou datovou strukturu, která mi umožňuje dostat maximum v logaritmickém čase. A ta operace je halda, že jo? A najednou mám heap sort, že stačí, když tady na tady tu kompletně divokou část na to udělám nějakou strukturu, tady připomíní slovíčko impose, tý anglický verzi, a najednou prostě tady ta operace logaritmická a běží to v n log n. A je to ten klasický rychlý algoritmus. A teď vlastně, že jo, teď, jestli tady to schéma je k něčemu dobrý, to znamená, že tu operaci, tady tu transformaci, kterou jsem udělal tady, když ji udělám tady, tak vlastně dostanu další algoritmus, že? To znamená, že tak by to mělo fungovat. To znamená, OK, mám tady tohle tu seřazenou část a tu prohledávám, na to potřebuji zase udělat nějakou strukturu, která mi sníží ten lineární čas na logaritmický, že jo. Já jsem, pravda, že jsem na tím dlouho jako přemýšlel, že co to může být, a pak mi napadlo, že to je to řešení je samozřejmé, že to je normální BST, binární strom. A může být jakýkoliv, že jo, red black, AVL, size balance, dokonce randomizovaný, kompletně vložený, náhodně. A zase tady to hledání, že jo, to je logaritmický, to znamená, že dělám... Počkám, já vím. Režim P. A uvidíme. A kde jsem to byl? Takže tady to vložení logaritmický a tady to bylo lineární, znamená, že jsem snížil tu složitost. No. Jako pěkný podobnosti, ale to všichni víme, že ale to nebylo potřeba říkat. Jenom ještě jedna věc, že tady je to vlastně výsledkem toho dynamická datová struktura. Že tady výsledkem tohle jenom seřazený věc, do toho už nemůžu přidat se stejnou složitostí, ale sem prostě můžu vrazit nový elementy, udebírat, smazat, jo, což je jedna vlastnost. Není to in place, tož tím se musíme smířit. Ale jsou to určitě zajímavé implikace těch algoritmů, že i když tyhle hloupé algoritmy, který člověk nepoužil, kdyby jenom viděl tohle číslo, tak oni jsou rychlí, když to n je malý, n je třeba 8 nebo 16 nebo něco takového, protože algoritmy jsou doslova dělá jenom pár instrukcí, velice rychlí. Používají se pro base case nějakých složitějších algoritmů, že Quicksort prostě dělá partitioning, a když prostě vytvoří partition, která má méně než nějaký číslo, tak se přepne do toho algoritmu, který je rychlej pro ty malé čísla. To má, že to urychluje jako v reálném nasazení a nezpomalí to asymptotickou složitost, že pořád je to, když to n je konstanta, tak prostě konstanta na druhou. Je pořád konstanta. Vlastně tohle algoritmy jsou rychlí, protože mají velice dobrou lokalitu, že v podstatě data jsou prostě pole, který prohledávám pořád dokola, což je dobrý, že dobrá lokalita, jsou data jsou sekvenční, což je ta věc, se kterým se hardware krásně poradí. Tohle jsou věci, které vlastně hardware se vyvinul v to, aby využíval ty vlastnosti jako lokalitu, že když jsou věci u sebe, tak je načte všechny najednou a když jsou data přistupovaný sekvenčně zase u paměti, tak prostě hardware to pozná a začne přednačítat data do cache, které jsou rychle přístupné. Na druhou stranu vyhrávací stromy, ty nemají dobrou lokalitu, protože musím všude tady nahánět pointery. A nahání pointery znamená datový závislosti. A když ten strom je velký, což není úplně nereálná eventualita, protože to rychlý algoritmus to má, že může řadit tímhletím způsobem hodně dat, tak určitý data v koření budou v cache, to znamená, to budou rychle přístupný, ale potom se tady budu dostávat mimo cache a budu muset do paměti ztrácet 60-100 nanosekund na každém tuhletý iteraci. Což není dobrý, ale zase na to stojí tak špatný, protože
velká část, jako hodně úrovní, bude rychle přístupný v cache. Je super. Heapsort je vlastně taková zajímavá struktura v tom, že v podstatě nepoužívá pointery, je to implicitní struktura. To znamená, že nejsou pointery, ale pointy jsou daný jenom pozicí v tom, jako, pozicí v tom poli. To znamená, že tady mám nějaký tato kořen a potomci toho kořenu budou tady v těch dvou a vnučky budou tady v tom a ta další generace tady. No, i když tam nemám pointy, to má, že to je to implicitní. A zajímavá vlastnost je tady v tom, to je popsané tady v tom paperu, Array Layouts for Comparison Based Sort Searching. Tohle je mimochodem, to je fantastický, to je hardware porno doslova. Tam prostě řeší, jak dělat rychlý hledání v poli. Tam se zabývají binárním hledáním a takhle věcmama. Analyzují všechny možné přístupy, které jsou rychlé, které jsou pomalé, které jsou rychlé. A jeden z těch přístupů je vlastně podobný layout tady ten. Který mu tam říkají Aitzinger layout. A Aitzinger layout je podle tohohle Aitzingera, který napsal tuhle knížku, která je na název je latinsky, která byla publikovaná v tomhle roce, 1590. Což je nejstarší reference, kterou používám. A víte, proč ji používám, protože on to už nějakou klasifikaci, nějaký jako něco, nějaký, nevím, něčeho, ale prostě používal podobný systém serializace, jako říct, stromů. A tady vlastně nebylo to, že přístup není striktně lineární, a to znamená, že vždycky vím, kde je ta další generace. No? To znamená, že vím, kde je ten další generace. To znamená, že můžu v podstatě napsat kód, který přednačítá ty data dopředu. Jo? Že když nevím přesně, který element bude potřeba, tak můžu říct, OK, načít mi dopředu tady tenhle ten blok dát. Jo? To znamená, že můžu jako 4 iterace dopředu, můžu prostě přednačít ta data, který budu potřebovat. Což to znatelně urychlí a udělá z toho jeden z těch nejrychlejších způsobů. To znamená, že když ta halda bude gigantická, tak tohle je způsob, jak napsat ten kód, aby prostě dostal tu maximální výkon. Další věc jsou, tady jsem byl nějaký zajímavý článek o nepřeložit to česky. No prostě heapsort, který není binární, ale je enární. Je to takovýho. A ten v podstatě řeší jiné věci, protože klasicky nejrychlejší algoritmus je quicksort. Má se za to, že podle literatury quicksort porazí všechno ostatní. A heapsort se používá tam, kde je potřeba stabilita. Jo? Že quicksort může být pomalej, může být rychlej. Heapsort je takový stabilní, jo? Nic rychlého, ale nic pomalého. A tady v podstatě řeší, že implementová široký heapsort, to znamená, že nemám dva potomky, ale třeba 7 nebo 16 nebo něco takového. A tam vlastně dělá jiný říct, vyvažuje proti sobě jiný veličiny. Tady prostě bere porovnání proti tomu, kolik paměti se přenese. Že? Tady když bych měl širokou haldu, to znamená, že tam bude víc porovnání, ale zase memory traffic bude o něco lepší, protože vlastně budu mít velký blok, který přenesu najednou, to znamená, že prostě načte, nemusím prostě načítat celý velký blok dát, jenom přistoupil k jednomu elementu. A ten výsledkem tohohle je, že dostal něco, co je srovnatelný s nejrychlejšíma kicksortama. V nějakých případech. A to je jenom odkaz na paper o haldách, který umožňujou přístup minimum a maximum ve stejných asymptotických časech. Což mi přišlo jako dobrá věc, když jsem přidal. OK. A další věc. A jsou ty rychlé algoritmy. Jo. Ty quicksort a merge-sort. Vlastně jako jedna podobnost mezi nimi je to, že oba dva jsou dividing conquer, a že rozdělím a potom operuju na těch jednotlivých elementech, na jednotlivých částech. Ale vlastně podobnosti mezi nimi jsou ty, že quicksort jakoby logicky funguje, jako prochází tenhle ten strom, který reprezentuje jako vykonání toho programu od zhora dolů, a ten merge sort od zhora nahoru, ve smyslu, že quicksort nejdřív dělá ten partitioning a potom teprve, jak říct, dělá rekurzi. Merge sort vlastně nejdřív dělá rekurzi a potom, když se vrátí zpátky, tak teprve dělá ten merge. Což vede k tomu, že jo, to je založené na diskriminaci, tady to založené na slučování. A to vede k tomu, že
Že tady vlastně zase jsou ty podobnosti takový, že tady vlastně mám rozdělené dvě skupiny a mám definovaný vztah mezi těma skupinama, ale ne mezi elementama v těch skupinách. Jo. To znamená, že vím, že tady ten všechno v tomhle skupině je menší než týhletý. Naproti tomu mercu vlastně tady mám jenom vztah jenom v té jedné skupině, interně, ale ne mezi nima. Což potom později vede, že tohle se používá při návrhu paralelních algoritmů. Protože vlastně, když musím rozdělit a potom to, jako rozdělit tu práci a spojit, tak můžu se založit, začít s tímhle. A nebo udělat něco a potom ty výsledky spojit. A to jsou vlastně takové věci, že tady to řazení je jako víc globální. Je v podstatě když se podívám z dálky na tohle, tak je to přibližně seřazený. A tamhle to je vlastně jenom lokální skupiny. Což zase má důsledky při paralelních řazení. A to je pár poznámek, jo, že Quicksort v podstatě ten první verze, kterou představil Tony Hoare, tak vlastně tam vybírá jako pivot první element. A to má složitost, a je tady dokonce na tu krát log n, v průměrně, jo, že v podstatě při libovolným vstupu má tady tu konstantní faktor. A jediný způsob, jak to vylepšit, je vylepšit výběr pivotu. Že můžu dělat nejlepší ze třech, to znamená, že dostanu na 1,18. Když mám kvazi nejlepší z devíti, se na výběru jako říct, nejlepší ze třech, a potom nejlepší z tady těch, tak se dostanu velice blízko jedničky, což je dobrý. Ale jsou další věci, jak odstranit takový patologický chování, jako například, když jsou všechny elementy stejný, tak v podstatě tyhle ty schémata se lžou, krásně se lžou. Je způsob, jak dělat partitioning na tři části. Ne menší a rovno a větší, ale menší, rovno, větší. Jsou nějaký popsané tyhle ty věci v těch článkách tady. No. A vlastně tohle všechno, o tomhle jsem přemýšlel, jo. Ale pořád byla taková, měl jsem tu takovou nutkovou představu, že to je v podstatě jenom věci, které nemá žádný smysl, že jsou to v podstatě jenom, co říct, shodu náhod. Ale potom jsem narazil na to, že Knut popsal, já koukám, že to nepomohlo, že popsal v tom Art of Computer Programming ve třetí části, popsal v podstatě izomorfismus mezi binárním stromem a quicksortem. Že když vezmu binární strom, který nemá žádný vyvažování, prostě přestavím ho tak, jak přichází elementy, jak čtu ty vstupní položky, a na tom stejném poli udělám quicksort s tím, tady ten, že první element je pivot, tak ty výsledný stromy jsou úplně stejný. To znamená, liší se pořadí, v jakým jsou postavený, a ten výsledný strom a všechny porovnání jsou shodný. To znamená, že určitý spojení tady bude. To říkám, OK, to je dobrý, to znamená, že jedna věc je vlastně, dokážu si představit situaci například, že bych potřeboval, jak to říct, data se řadit jako na hrubo, ale nezajímá mě jako přesně, jak budou, jak to říct, prostě, že nejmenší data budou tady, největší tady a potom nějak prostě zbytek bude stoupat, že jo. Když se vlastně podívám na ten graf, tak vlastně to můžu dělat s quicksortem, že prostě skončím jenom než dosáhnu těch listů toho stromu. No a tady skončím a mám, že tady jsou největší elementy, jsou nejmenší a zbytek nějak roste. Což se může hodit v nějakých případech, když si řadím podle nějakého kritéria, který je samo o sobě odhadem nebo mě nezajímá. OK, tady tyhle věci. Stejně jako u každého tady toho přístupu, který zněl na divide and conquer. Vlastně, že tady v tom uzlu musím předtím všechny data udělat partitioning. Tady v tom zase, že udělat jenom partitioning ty jiné části. To znamená, že prostě data musím číst prostě sekvenčně, co znamená, tam nevyužívám cache a efekt toho, co procesor nabízí. A eventuálně, jak prostě dělám tady to, dělím to na poloviny nebo přibližně poloviny, tak eventuálně se dostanu nějaký velikost dat, která se vyjde do cache a v tom případě od toho okamžiku dolů už využívám si efektivně to, co hardware nabízí. To znamená, jako, že tady jako na streamu data z paměti a potom eventuálně se dostanu na blok, který se vyjde do cache a běží to ideálně. Jo. A to na některých algoritmech se tohle to používá, jak to říct, jako prostě ta hranice, kdy používat jeden algoritmus pro tuhle část, která potřebuje číst data sekvenčně a potom jiný algoritmus pro tuhle část, která už ty data všechny se vejdou do rychlé paměti.
No, znamená, že to je relativně rychlý. Tady je celá kategorie o cache oblivio sorting, což jsou, který berou tyhle ty, jako architekturu cache v potaz a snaží si udělat nějaký asymptotický ideální algoritmus, například funnel sort. Že téměř vždycky, když se v popisu algoritmu vyskytnou odmocněny, tak je to jeden z těch algoritmů. Jo. A tady vlastně jde o to, že algoritmy, které jsou řadící algoritmy, které jsou založené na porovnávání, nemůžou běžet rychleji než n log n. To už ukázal Knut, protože v podstatě ten algoritmus se musí poradit s libovolnou permutací těch vstupů. Jo. A tam jde o to, že vlastně porovnání dvou elementů mi dá maximálně jeden bit informace. V podstatě zjistím, že v podstatě tady je polovina, která je menší, tady polovina, která je větší. A když to rozdělím na půl, tak dostanu jeden bit informace. To znamená, že v podstatě, aby dostal, když mám n položek, to znamená, že n položek, když je různých, tak potřebuji log n bitů na to, abych reprezentoval každou položku. A když mi jako jeden průchod dá jeden bit informace, znamená, že musím dostat log n bitů informace, znamená, že musím dát log n průchodů datama. To znamená, že tady se stane vede k lineárnímu řazení. Nicméně, že to je tak, že když ten algoritmus je ideální, takhle, když ten algoritmus má nějaké vlastnosti, které jsou teoreticky přínosné, ale nefunguje v praxi, že je pomalej nebo takhle, tak čemu je dobrý, že jo? To je v podstatě, ten nikdo nepoužije. A tak jsem se bavil o tady těchto těch věcech, jak se tady dělej, modálně, že jedni jsou nároční na jak to říct, průchod dat. Když se pomáhám ten algoritmus, tak jsem ukázal tyhle ty dva. To znamená, že když se zase tady ten diagram, tak tady je další tady ta linie, která tady dělala vždycky na dvě části, nebo slučovala dvě části v jednom kroku. Máš logické rozšíření je rozdělovat na několik částí, anebo tady slučovat mnoho seřazených polí najednou. Dělat prostě multi-weimer sort a tady dělat multi-pivot kick sort. Tady se v literatuře se uvádí jako sample sort, jeden příklad. To znamená, že když máte několik těch seřazených polí a chci je spojit, to znamená, že když mám prostě klasický merge sort, mám dvě pole a potřebuji, že jo, dívám se na první element nebo prostě začáteční element, zjistím, který je menší a ten potom vyhodím do výstupu. Tak tady potřebuji to samý pro víc kolekcí. Může prostě procházet lineárně, ale tam prostě vrazím jeden extra faktor. Ale naštěstí, že jo, logicky, že to spojení tady. A když použiju tuhle datovou strukturu pro tenhle algoritmus, tak dostanu to samý, ale širší. To znamená, že tady prostě použiju haldu nebo binární strom nebo líný přístup, který v podstatě je velice podobný haldě, tak v podstatě můžu tady ten element najít v logaritmickém čase a zase mám tu stejnou složitost. A ten přístup relativně rychleji, tadyhle ta implementace by dostala pár řádků. Na ten způsob, jak dělá tady ten široký merge, mnoha seřazených polí najednou. To samý se dá dělat s quicksortem, pochopitelně. Jediná změna je v tom, že místo toho, abych vybral jeden pivot, vyberu sérii pivotů, který z nich udělám binární strom. A v tom binárním stromu si můžu v logaritmickém čase, log na počet toho pivotů, můžu najít, do který části to spadne. Vlastně tady to je ten klasický s jedním pivotem. A vlastně tady vlastně dělím na čtyři části, to znamená, že tady budu mít tam několik pivotů a vždycky budu procházet a zjistit, jestli to spadá sem a udělám tu dělení do víc částí. Tohle má vlastně tu výhodu v tom, že tenhle ten přístup, ten široký přístup, prostě logicky, tady je extra kroky, tady potřeba nějakou udržovat extra datovou strukturu, která přináší spolu složitost a malou cenu.
Ale výhoda je v tom, že v podstatě šetřím memory bandwidth, šetřím přenos paměti. Protože tady vlastně na každý úrovni musím v podstatě přečíst a zapsat celý všechny data. To znamená, že to platím dvakrát. Jo. Když to nedělám in place, to máš, že přečtu data a zapisuji jinam, tak to musím přenášet data třikrát. Protože jednu je přečtu, pak je musím zapsat, to znamená, že musím ty data, které na tom místě byly původně, načíst zpátky, načíst do cache, přepsat a zapsat zpátky. A když vlastně to dělám jako několik úrovní srazím dohromady, tak vlastně, že jo, tady nemusím prostě přenášet tolik dat z paměti do cache a zpátky. Což se to nemusí vypadat jako hlavní nějaký limitující faktor, ale je o to, že i když procesory mají hodně velký přenosový pásmo, to znamená, že můžu číst desítky gigabajtů za vteřinu z paměti, tak pořád to není neomezeně. A v současnosti je to tempo takový, že výkon procesorů, nebo respektive počet jader, roste rychleji než propustnost paměti. To znamená, že ten poměr je nevyvážený. To znamená, že to je taková věc, může udělat určitý smysl, když vlastně udělám tady nějak jako částeční řazení a potom je spojím dohromady, nebo dělám obráceně. Například, že jo, prostě tady tyhle malé části jsou zvolený tak, že se vejdou do cache a potom nad tím dělám nějaký tady ten průchod, kdy to nemusím číst opakovaně pro každou úroveň, ale prostě jenom jednou všechno spojit dohromady. To jsou vlastně ty věci, které můžou rozhodnout o efektivitě řazení. OK. Takže tohle všechno byly algoritmy založený na porovnávání, comparison based sorty. A ty nefungují, ty vlastně tam se nemůžu dostat dál než n log n ve většině případů. Ale existují další kategorie algoritmů, které nejsou založený na porovnávání, které jsou založený na numerických klíčích. Že porovnává numerické klíče. A radix sort je jeden z těch, který jsem tady ukazoval na začátku, ten graf. Takže ten vykazoval ten lineární čas. A někde se uvádí, že radix sort běží v lineárním čase. Ale to není úplně pravda, protože zase, že ono se uvádí, že běží v lineárním čase, ale v skutečnosti to je o Kn. A K je jako velikost, počet bitů té dané položky. A když mám N unikátních položek, to znamená, že abych reprezentoval prostě potřebuji log n bitů pro každou položku. To znamená, že zase zpátky na n log n. To znamená, že zase jako jsem nevyhrál, ale radixor je v praxi velice rychlej a používám ho ve většině případů, když mám krátký numerický klíče. To znamená, že mám třeba integer, který má 4 byty, nebo long, který má 8 bytů, tak je prostě neporazitelný. A K, což má ten počet bitů, je typicky malý, že jo? 32, 64, 28, jo? OK. MSD, MSD radix, most significant digit, to znamená, že začíná od toho nejdůležitější části radixu, bitu nebo číslice. Ten funguje pro libovolně dlouhý stringy. A funguje jednoduše takhle, že tady mám ten stup, a jedním průchodem ho rozdělím v tomto případě podle prvních dvou bitů. Tady jsou všechny, které začínají 0,0, začínají 0,1, 1,0, 1,1. Já sežívám se zase tu diskriminaci, že tady jsou vztah mezi těma skupinama. A když tohleto je konstantní velikost, to znamená, když to má 32 bitů, to znamená, že v praxi můžeme předstírat, že to běží v lineárním čase. A co víc, praxi je velice rychlej. To je ten článek, o kterém jsem říkal, který říká, jak implementovat radixsort. Někdo může nabídnout, že radixsort má problém se zápornýma číslama, to není pravda. To je popsaný v tomto článku. A, nebo s floatama, což je popsaný, tady jsou těch další dvou. Že můžu si float převést na integer, který se dá řadit takhle. OK. No a tohle to je rychlý algoritmus, který v těch případech může fungovat lineárně, je velice, velice rychlej. A to je ještě jeden, který je ještě rychlejší, a to je LSD radix sort. Least significant digit. No a že funguje obráceně, že tady logicky začnu jako dělit to podle toho nejdůležitějšího, to znamená, že všechno, co začíná jedničku, je tady všechno, co začíná dvojku, tady trojku, a potom rekurzivně pokračuju dál. No ale ten
je rychlej, potřebuje neuvěřitelné množství propustnosti paměti, protože čte pořád dokola ty data, tam nejsou žádné, není rekurzivní, to znamená, že nemůže stát, že spadne do nějakého bloku, který se vyjde do cache a který jede rychle. A že neustále pořád čte data a funguje jenom pro klíče, který máš stejnou dílku. A prvním prostě v důchodu nazbírám nějaký frekvence, to má, že musím vědět, kam ten element přesunul. Potom v tom dalších průchodech to řadím podle toho nejméně důležitějšího bytu, jako bytu nebo znaku. A pokračuju k tomu nejdůležitějšímu a výsledek překvapivě je seřazený. Což je taky, jako není to moc intuitivní, ale funguje to. No a tady mám vlastně, že když mám například 30 bytů klíče, tak potřebuji 5 průchodů a potřebuji 13x tolik, přenést 13x tolik paměti, ale někdy to může trvat jenom 10 nanosekund per element, což je dobrý. A zase, ten sort je tak ledový na paměť, že někde se popisuje, že tohle je ten poslední krok, jo, že používá se jiný algoritmus pro, no takhle, ten se vstup se rozdělí na nějaký bloky, ty se sřadí tímhle, bloky jsou malý, vejdou se do cache, a pak se spojí nějakým jiným algoritmem, například. A tady to vlastně vlastně to budu o tom mluvit později. To jsou nějaký výsledky z databázu literatury, v podstatě. A to je jedna věc, kterou jsem říkal, OK, počkat. A zpátky. Říkám, OK, tady ten graf, jo, to znamená, že tady se to vše protíná, ale má algoritmus, co má být tady, že jo. No, ten algoritmus je, máš to má být založený na merge sortu, má být radixový, to znamená, že nemůžu porovnávat, nic, nemůžu si dělat nějaký porovnání, menší nebo větší. A zároveň musí být široký. To znamená, jsem přemýšlel, jako, co by to tam tak mělo být. Jo. Po chvíli napadlo tohle. V podstatě mám zase, je to merge sort, který slučuje několik seřazených polí. A v tomto potřebuji vybrat tu kolekci s nejmenším elementem, to znamená tu, kterou teď vyhodím, v čase, který není závislý na počtu tady těch kolekcí. To znamená, že tady měl haldu, tak halda je log tohoto čísla, jo? Log toho počtu. Takže OK, to znamená, že musím fungovat podobně jako radix sorty, to znamená, že tady musím nesmí závislit na n, musím jenom závislit na počtu těch bytů, což znamená, že tady musím dělat try, což znamená strom, který má elementy jenom v listech. A vždycky vezmu ten element a vložím ho na to místo, kam patří. Kam vlastně odpovídá, že tady je první byte, druhý, třetí, čtvrtý. A potom, když si najdete následující, tak jenom budu jenom iterovat tím letním stromem, než najdu ten následující. A to vlastně cena toho je skutečně tohle, k lomeno b krát 2 na b, a vlastně není závislá vůbec na počtu na n, není závislá na ničem, kromě velikosti dané položky, kromě počtu bytů dané položky. A tohle je s hvězdičkou. A hvězdičkou to znamená, že tohle jsem ještě nenašel v literatuře. To znamená, že tohle může být světová premiéra. A jestli jo, tak... A jestli ne, tak se nic neděje, protože to je naivní věřit, že jsem udělal něco novýho. A to je, vlastně tohle ten algoritmus vypadá, jako víc, podpohled vypadá celkem náročně. A to jsou určitý optimalizace, že můžu recyklovat a používat různý bitmapy a kde si cosi. A například, protože složitost nalezení dalšího elementu není závislá na ničem, na počtu těch meržovaných polí, znamená, že se může hodit, když mám třeba miliardu polí, kterou si sloučit. A cena je v podstatě závislá jenom na počtu bytů toho klíče. OK, tak to je pěkný. Ale jsou problémy s tímhle implementací, takže jsem to nepouštěl, byl to nějaký. Ale v praxi se vždycky používají hybridní algoritmy. Takže v podstatě, jak jsem popsal nějaký předtím, tak v praxi se používají hybridní, protože potřebují vyvážit několik požadavků. Například, že quick sort je rychlej, ale má občas problémy, že může spadnout do n na druhou. Že v podstatě dělá to, že si vždycky si vybere špatný element a vždycky ten čas prostě čas se stane problematický. Máš introsort, což je používaný myslím, že v C++ a začne s quicksortem. A když zjistí, že
že rekurze postupovala příliš hluboko, tak se přepne na heapsor, který je garantovaný n-logem, že nemůže stát nic horšího. A když se dostane jako do těch do listů a má řadit maličký kolekce, tak se přepne na insertion sort, logicky. Tohle to je, že to je rychlý, tohle to je, že to je bezpečný a tohle to je jistota. Další algoritmus je team sort, který se objevil v Pythonu a teď ho používá Java a další. A to je v podstatě insertion, takže team sort je vlastně natural merit sort, který vychází z předpokladu, že v datech, kterým člověk často řadí, se vyskytují přirozeně srazené běhy. To znamená, že data nejsou kompletně náhodný, že? Ale že ve většině případů tam bude nějaká určitá struktura. A ten team sort se právě snaží využít. To znamená, že prostě vezme nejdřív jako jeden průchod těma datama, kde se snaží objevit v podstatě seřazený bloky dat. Když ho nenajde, tak ty bloky vlastně vytvářet insertion sortem. A potom tyhle ty seřazený bloky dat, které se tam vyskytujou, začne řadit normálně merge sortem. To znamená, že to zase vychází v předpokladu, že OK, merge sort je fajn, je stabilní a tohle, ale využijem, co tam je. Jsou další algoritmy, například three-way radix quick sort, což je algoritmus, který pro řazení stringů, který budu mít něco později. A ten nebo to, že v podstatě dělá quick sort znak po znaku. Který má určitý vlastnosti. A burst sort, který je založený že dělá určitou to částečnou try a potom řadí tyhle věci. Potom později. Ale že jako aby člověk udělal aby člověk prostě ten algoritmus dělal to nejrychlejší. A někde je potřeba podvádět. Že tohle věc, která se vyskytla v Perlu, někdy v prehistorických verzích, a pochází z lispů nějakých, mluvským. Jednoduchá věc, že vlastně, když chci vlastně řadit mám nějakou kolekci mých věcí, a chci řadit podle nějaký funkce f, jo. Co když ta cena té funkce f je vysoká? Že normálně klasicky by to udělal, že prostě pro každý pár elementů, který chci porovnat, si zavolám funkci f na jedno, f na druhém, a pak porovnám výsledek, že? Což může být problematický, protože logicky to tam zase, že prostě f má nějakou cenu. A já nechci platit n log n krát, ale jenom lineární množství. Takže logicky, že v podstatě vezmu tu kolekci, namapuju ji na pár hodnot a to vlastně aplikuji jenom nkrát tady tu funkci a potom ji seřadím podle toho dýho klíče a potom se namapuju zpátky, že hotovo. Jasné. A to se hodí nejenom v případě, že f je jako, že má velký nároky, výpočetní nároky, ale že například mám nějaký složitý objekt a potřebuji podle nějakého klíče, který je někde zabudovaný někde hluboko. To znamená, že kdybych chtěl, prostě musím dereferencovat několik pointerů a ty pointery asi můžu mít spolu nějakou cenu, že v podstatě musím, že prostě každý, prostě když ty data přistupuji k ním jako streamem, to znamená, že nemám, nevejdu se do cache, to znamená, že zase prostě musím pro každý porovnaný pár musím dereferencovat pár pointerů ztratit na sekundy času a když je prostě skopíruju tu pole do nějaký kompaktní struktury, tak to může být rychlejší. A to je jedna věc. Například tady ta funkce, jak je ve skale, by mohla být implementována interně takhle, že jo. Nic by se nestalo. V některých případech by to mohlo být o něco málo náročnější, protože by třeba jako dělat nějaké interní struktury, ale někdy by to mohlo se zase výrazně rychlejší, když to cena f je veliká. OK. To bylo tohle. Jsem udělal taková rekapitulace všeho, co. Teď se dostáváme k těm zajímavým věcem. Že já jsem vlastně tady žil, tady jsem prostě jako se díval se, co se děje, co a jak. A všichni možný algoritmy. A razil jsem na tenhle ten, three-way radix quick sort. To je algoritmus pro seřazení stringů. To znamená, že klíč není nějaký náhodná datová položka, která má komparátor, ale je to pole bytů nebo znaků nebo čehokoliv. A to je algoritmus pro zasazení těch věcí.
funguje tak, že vlastně dělám quick sort znak po znaku. Jo. Dělám three-way, to znamená, že to rozdělím na, vyberu nějaký pivot, to je ten první znak, modulatý znak, záleží, odkud počítáme. Vyberu pivot, pak to rozdělím na, co jsou menší, co jsou rovný, co jsou větší. Tady, že dělám to samý, když je to menší, když jsou stejný, tak to se řadím pod následujícího znaku. A tady to zase dělám rekurzi. Tady ten algoritmus má tu vlastnost v tom, že když ty stringy mají dlouhý prefix, který sdílej stejný prefix, to znamená, že ten prefix je seřazený velice rychle, jo, protože že stejný to znamená, vyberu pivot, všechno spadne do této skupiny a jedu dál, jo. Že se nemusím prostě ztrácet čas na tomhletom. Což v mnoha případech funguje a nevypadá to, že by to bylo pomalejší než nějaký jiný řazení. Tak je vlastně otázka tohle toho, že když mám pole bytů a když dělám nějaký tady ten diskriminační algoritmus, že to dělám do nějakých skupin, to znamená, že disky do každé skupiny padají stringy, které jsou si čím dál tím víc a víc podobný. To znamená, že sdílejí čím dál tím delší a delší prefix. To znamená, že když prostě tě, nějaký binární strom. Tady. Že jak se postupně dostávám hloubš a hloubš, to znamená, že tyhle ty stringy mají delší a delší prefix. To znamená, že ten komparátor dělá víc a víc práce. Což je vlastně jedna věc, která by se dalo částečně zbavit, ale zase bylo by to extra práce navíc. A to je ten algoritmus jako tohle, vlastně to vůbec se tomu nevěnuje. Jo? Že v podstatě, že vlastně, že jako šáhne na jeden znak a s tím znakem se řadí podle něho a je hotový. Ten znak už nikdy nenavštíví. Vždycky jde dál. Když mám vlastně komparátor mezi stringama, to znamená, že musím v podstatě zase rozpornávat všechno, dokud nenarazím na první rozdílný znak. Což je na věc, vlastně tady ten algoritmus to úplně přejde a funguje relativně rychle. Jo. Ale tady o to, že když algoritmus může být jako rychlej, ale rychlej teoreticky, ale vlastně mě zajímá, aby byl rychlej prakticky. Jo. Vlastně najít všechny slabý místa, slabý místa, které ovlivňují bych to algoritmu. A jeden z nich je například Burso, který vychází z toho, že jak jsem říkal, že když prostě opakovaně čtu ten opakovaně procházím všechny tyhle data a potom zase a potom zase a potom zase. A jsou to vlastně stringy a tady těch dat je víc než pár milionů, pár desítek milionů. Takže to znamená, že vlastně tady vlastně ty data čtu, vlastně ty nebudou v cache, protože ve chvíli, kdy jsem skončil, tak ty data už jsou vlastně vyhozený ven. Znamená, že pořád vlastně streamu data z paměti. To znamená, že vlastně tady dělám log n průchodů, to znamená, že tady můžu opakovaně prostě dělám to samý. Jo. Vždycky tady vyhodím, než narazím na nějaký podstrom, který se vejde do cache. A to tady autoři toho Bursortu, kde popsali v těch paperech, si řekli, OK, jak se toho zbavíme? A přišli tady tím schématem, vlastně to iterativní algoritmus, co znamená zase, vezmu jeden element, vrazím ho do nějaký té struktury a jsem s ním hotový. Už nikdy ho nenavštívím. Vlastně jednou až, když ho dostávám zpátky, ale není to jako log n krát. A funguje tak, že v podstatě stavím tady tu nekompletní try. Nekompletní v tom smyslu, že kdybych stavil kompletní, to znamená, že snažím se najít to místo, kde se ten string spadne, vyčerpat všechny znaky toho stringu, a vlastně najít tu kompletní cestu, která popisuje ten string. A to je v tom případě vlastně dělám jenom vkládám ho jenom tak hluboko, dokud nenarazím na kolekci, který tam říkají ráno nebo kolekce. A tady vlastně ten element přidám. To znamená, když si přidat nějaký, třeba řekněme, tady mám 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mám, když si přidat string, který začíná 0, 0, tak to přidám. Přijde semhle, takže vrazím ho sem. A když ta kolekce se naplní přes nějaký počet, co má, tam je to 1000 nebo 8000 nebo takového, tak ho, jak to říct, prasknu o tady to burst a vytvořím další úroveň toho stromu. A to má vlastně tady ten návrh vede k tomu, že každý element na ně šáhne jenom jedno nebo dvakrát, nebo když ho burstnu, tak ještě jednou. Tady ta kostra toho stromu je relativně malá a vejde se do cache, to znamená, že přístupní bude rychleji. A výsledek je algoritmus, který je celkem rychlej, efektivní,
jako efektivní v reálných číslech. A co víc, tady je určitá spojitost s tím, o čem budu mít později, že tady ten algoritmus musel použít pro jako backend pro určitý další způsoby řazení, který navrhnul, o kterém mluví později. Jo, ale zase, že jo, jak je to rychlý. Já jsem tady jako, začal implementovat. Ten tree je rady quicksort, je v porovnání s javovským teamsortem je 2,5 až 3x rychlejší. Testoval jsem to na syntetických náhodných stringách, na českých větách nebo slovech. 2,5 až 3x rychlejší, protože tam je nějaká struktura, kterou to využívá. Ten burst sort, to je tady ten algoritmus, který vlastně, když chci dostat tu finální seřazenou kolekci, tak v podstatě musím navštívit in order, navštívit všechny tyhle ty kolekce, ale poté ty jsou seřazený, tak na konci musím seřadit. Znamená, že když použiju burst sort a na to řazení použiju team sort, klasicky z Javy, tak je to 2,5 až 3x rychlejší než samotný team sort na řazení stringu. Říkám, OK, to je dobrý. A hledně na to, že tohle ten algoritmus jsem napsal asi během, jsem psal někdy ve dvě v noci, jsem opilej a ani jsem to neskompiloval, protože jsem to psal na tomhle počítači, kde by jde skalovský kompilátor ani náhodou. A porazil jsem to, co je jako v Javě až 3x. To je dobrý. A potom mi napadlo, že jsem četl tady ten paper, kde popsali tu datovou strukturu a potom to napsali další, který tomu na to navazoval. A tam popisovali určitý volby, které udělali, který ovlivňují výkon toho algoritmu. A tam prostě řešili, jak uspořádat tady ten strom, jak široký má být, kde si, co si. A zároveň tam měřili dopad těch algoritmů, kterým se řadí tady ty kolekce. A tam podávali quicksort a další, a potom tam nějaký ten radixsort. A potom tam porovnali ten three-way radix quicksort, který tam ukazoval, že dával nějaký o 10% lepší výkon. Tak jsem to hned zkusil zkombinovat. A 3 až 4 rychlejší než tým sort, což je docela dobrý, podle mě. Nařazení stringů. A člověk si může říct, OK, stringy. A ne všechno je string. Ale na druhou stranu, to není tak úplně pravda, protože jak uvidíte později, tak všechno se dá interpretovat jako string. A když se dá interpretovat jako string, to znamená, že se dá použít tohle. A jestli z toho vyleze nějaký zrychlení, který aspoň takhle dobrý, tak já si myslím, že jsme vyhráli. A tady jsou další, jak to říct, aplikace těch diskriminačních algoritmů. Například můžu zjistit medián v lineárním čase. Je v podstatě stačí, nedělám partitioning všeho, ale vždycky jedné cesty. A v ideálním případě, že vlastně tady udělám partitioning celého pole, tady vždycky jenom půlky, v ideálním případě čtvrtky, osminy, dada. Když ho sečte, tak je to lineární čas. Za mě dobrý. A může to stát, že to bude mít ten, jak to říct, neblahý důsledek, že to spadne do kvalitacího času. Ten algoritmus medián-mediánů, který to může zrychlit. Zase dá udělat na všech algoritmech, které pracují s diskriminací, znamená, že quicksort, radixsort. A to jsem si myslel, že to jde jenom s tím ale. A pak jsem o tom začal přemýšlet. A vlastně napadlo mě schéma, že by to udělat ve stejném čase, v lineárním čase na algoritmu, který je založen na merge sortu. Má se hvězdičku, takže možná se dva premiéra. Já nebudu pojistat, že ten algoritmus je bizarní a nudný. Další věc. Líní řazení. Že? My jsme tady na Lambdě a jsme měli funkcionální jazyky a funkcionální jazyky jsou často líní. Znamená, že líní řazení je, který člověk by čekal, že řazení bude líní. A požadavky jsou jednoduché, že v podstatě první element potřebuje dostat v lineárním čase, tak jako ten minimum, který může dostat náhodný jako element z libovolné kolekce, musí dostat minimum, že jenom to prostě nejdu v tom čase. A každý další element v logaritmickém čase, a když to potom dostanu, tak dostanu elogen. A v podstatě řešení je velice jednoduché, že v podstatě heapsort je v podstatě připravený přesně pro tohle. Postavím haldu a vždycky to se dá udělat v lineárním čase, a to vezmu jeden element, přestavím haldu, to je logaritmický, OK. Vlastně v Haskellu je to implementovaný jako prostě líní meržování kolekcí, že v podstatě udělám spojení nebo kolekcí, ale výsledek je líná kolekce, která zase, jenom se vykoná jenom to, co je potřeba, to znamená, že
To samý se dá udělat taky s quicksortem a dalšíma relicksortem a takhle, že vlastně, když máme nějakou kolekci a potřebuji dělat první element, tak zase vlastně vlastně ho vyhodnocovat jenom vlastně tady tu větev, která vede sem. A když se to spočítá dohromady, když mám štěstí, když nespadnu nějaký katastrofální případu, tak tohle můžu dělat v lineárním čase. A potom tady potřebuji dostat další element logaritmický. A tam jde o to, že vlastně ty časy se jako zprůměrují, že v podstatě je element velice rychlej, potom musím dělat trochu víc práce, ale potom zase míň a zprůměruje se to. Znamená, že to se dá udělat jako líní řazení pro tyhle ty založený na diskriminaci. A k němu se to dá použít pro implementaci, když mám práce s množinama, že v podstatě chci dělat nějaké spojování, intersekce, nějaké věci množím. A to je další věc s jezdíčkou. To jsem tak přemýšlel jsem o spojení mezi quicksortem a těma strumama. A se nemůže o to, že binární strum nemůže být líný, že v podstatě, že v okamžiku, vlastně, abych dostal první element z BST, z binárního stromu, tak ho musím ho prostě vrazit na všechny elementy. A když se tam vrazí všechny elementy, tak už je pozdě. Už jsem utratil n log n práce a už jsem prohrál. Jsem přemýšlel, jak to udělat, jak udělat strukturu, která je dynamická, ale zároveň může být líná. A napadlo mě tohleto, což je v podstatě jenom reifikovaný quicksort. To znamená, že ten proces, který quicksort dělá, je akorát převedený do datové struktury. To znamená, že v podstatě, když vyberu pivot, tak ho prostě udělám uzel, který má levou stranu, pravou stranu, která obsahuje všechny elementy, že menší, všechny elementy větší. Ale aby byla líná, tak tohle strana ještě není vyhodnocená. To znamená, že v podstatě tady mám ten pivot a tady mám ty dvě kolekce elementů. No, a to vlastně vede k tomu, že ta struktura je dynamická a zároveň líná, protože vlastně můžu vyhodnotit jenom tady tu jednu větev, která vede sem. A když mám štěstí, tak to je v lineárním čase. Vyrovnaná, že tam můžu přidat nějaký balancování, abych předešel nějakým patologickým případům. Tady jsem potřeba použít balancování založené na velikosti těch podnožin, na velikosti levýho a pravýho podstromu. Jak je to implementovaný, popsaný v tomhletom. Tady v tom paperu, který popisuje, jak je to udělaný v Haskellu, mám taky dojem. A v podstatě jde o to, že vlastně mám tady jako dva módy, že buď je ten uzel, který je prostě jenom kolekce, nesrzená, to mám tady říkám nerealizovaná, nebo prostě najdu pivot a rozdělím na ty dvě podčásti, to máš, že realizuju, a že v podstatě jako realizuju část zase toho podstromu. A to je ty línosti, a zároveň to může být naivně paralizovatelný, protože můžu vlastně vyhodnocovat dvě části najednou. A jsem začal přemýšlet, co by s tím šlo udělat dál. A vlastně napadlo mě, že OK, to znamená, že když mám tady ten strom, který částečně je vyhodnocený, částečně není, tady prostě například si přistoupit jenom hodně často k začátku, ke konci, to znamená, že tyhle ty části jsou vyhodnocené, tyhle části jsou vyhodnocené, tady mezi tím není nic, tady jsou prostě jenom neseřazený seznamy. To znamená, že logicky můžu udělat taky opožděný updaty. A když tam vezmu nějaké elementy, to znamená, že než hned najdu místo, kam to má přijít, ale to prostě kolekci elementů, které čekají na realizaci, která zase je vynucená lookupem do té struktury. Potom zase, když si dělá opožděný delete, tak tam se musím vlastně vrazit nějaký tombstone, nějaký náhrubek, protože tady může být nějaký delete, může být jako v průběhu, to znamená, že který v podstatě že v podstatě jako nemusí být propagovaný do toho správného místa. Asi OK. A potom mi napadlo, že velice, velice podobná technika je používaná ve fraktálových stromech, což je technika, struktura používaná používala TokuDB pro MySQL Engine, který vlastně používá velice podobnou věc, akorát, že místo binárních stromů, které má B stromy, a vlastně má vždycky buffer updateů,
ale oni to používají z důvodu, že chtějí vlastně dělat všechno IO musí být lineární, to znamená, že tady mají vlastně buffer IO a když se to naplní, tak ho propíšou do těch nižších úrovní, to znamená, že všechno dělá lineárně. A zajímavé je, že v podstatě tahle věc a ten fraktální stromy jsou jako velice podobné struktury, akorát, že jsou jako z jiného úhlu. Já jsem se snažil jako zjistit, co s tím všechno udělat a oni s tím měli jiné věci. A tady něco málo o těch fraktálních stromech. Většina těch paperů zmizela nějak, protože tam nějaká firma koupila jinou. OK. Tady další věc. Tady to vlastně byl reifikovaný quicksort, znamená quicksort převedený do té struktury. Logicky musí existovat něco jako reifikovaný merge sort. A že jo, logicky je to log-structured merge trees. Zkráceně LSMT. Viděl se v podstatě, že popis té věci je to v podstatě několik seřazených běhů dat. Máš například tady mám jako, který tady v tomhle schématu rostou exponenciálně. Má 2, 4, 1. A když v podstatě sem vložím nový element, tak si vložím na tu nejnižší úroveň. A když tady budou dva, tak se sloučí na tuhletu a na vyšší úroveň. A když jsou to se tam, když tam je tam obsazený, tak to kaskaduje to nahoru. A což je v podstatě merge sort, že jo? Akorát, jo. Akorát vlastně on je takový, prostě zastavený v určitém stavu, jo? Že když tady vložíme, představíme si tuhletu strukturu a do ní vkládáme jeden element, jo? Tak my vložíme jeden element, což je tady, vložím do ní další, tak je spojím nahoru. To znamená, že jsem, tady jsou dva elementy tady v tom uzlu. Pak jsem vložím další, teď musím spojit a jsou zase dva musím spojit, že jo. Znamená, že tady to vlastně je určitý jako merge sort zastavený v nějakým v určitým stavu toho spojování. Jo. Ten strom není kompletní. Když je zkompletovaný, tak v podstatě. Ale pochopitelně tady je problém v tom, že to hledání v té struktuře je tady jeden log faktor navíc. Takže musím vlastně prohledat logaritmický počet těch kolekcí a v kterém musím dělat log n práce. A existuje schéma, který se jmenuje fractional cascading, popsaný tady těchto odkazech. Kdy v podstatě udržuje dopřední pointery na konstantní bloky dat. To znamená, že provedu hledání v jedné úrovni, to je log n. A potom mi to vlastně dá pointry do další úrovně, která je konstantní velikost. To znamená, že je to projde jenom prostě konstantní množství práce, když to není tady, tam do další konstantní. Je to zrychlí na stejnou úroveň, jako je merge sort. OK. Kolik mám času? Kolko? Je špatná odpověď. Tak jo, tak ještě chvíli. Paralelní řazení, že jo? OK. Tak všichni tyto algoritmy byly pro sekvenční řazení. Teď otázka zní, jak navrhnout algoritmus, který využije dostupný hardware, dostupný procesory. Procesů máme hodně, relativně hodně, a bude jich víc. Takže jsou několik přístupů. Naivní přístup, který s n procesorama běží v lineárním čase. Když mám n procesorů, tak dostanu log n zrychlení. A potom jsou jiné přístupy jako datově paralelní, task paralel. To nejsou jako nějaký oficiální názvy, pro mě jako pro kategorizaci, který můžou dosáhnout lineárního zrychlení. A tyhle ty na druhou mám dojem, že to je sporný, protože jsem asi před hodinou a půl jsem přečet něco, že se to dá udělat jenom v logaritmickém čase. A jsou nějakých pár odkazů, jak navrhnout tyhle věci pro GPU a procesory. Jo, naivní paralelizace je vysvětlená tím vtipem. Když mě z té matematiky přijde do baru, jeden řekne chci pivo, druhý řekne chce půlku piva, další chce čtvrtku piva.
nalím dvě piva a řekne, jste idioti. A v podstatě jde o to, že když mám, že tady vlastně dělám rozdělím ten úkol na poloviny, a že tady to musím dělat najednou, lineárně, to rozdělím na poloviny a tohle můžu dělat na dvou procesorech. Tak to rozdělím na čtvrtiny a to můžu dělat na čtyřech procesorech. To znamená, že tady dělám n práce, tady dělám polovinu, n půl, tady dělám n čtvrt, n osminu, a to sečtu dohromady, jak je to 2n, lineární složitost. Když je to strom vyvážený. A jako to je dosice pěkný, ale není to ideální, že ideální by bylo, kdybych měl n procesorů, tak jsem n zrychlení. A jsou přístupy, jak to udělat, například jak paralizovat merge sort, že můžu vlastně, mám tady dvě seřazené pole, ale tady vlastně beru nějaký element, nějaký, který to rozděluje, a potom tady beru korespondující element pomocí binárního hledání, tady v tom druhém poli, nebo v n jiných polích. A najednou vlastně mám dvě části, které můžu dělat, které můžu spojit nezávisle na sobě, že jo. Že vlastně tady není žádný překryv, to znamená, že tohle může běžet na jednom procesoru, tohle na druhém procesoru, a výsledkem je tohle na jednom procesoru, jeden vytvoří tohle, druhý tohle, a potom jenom prostým spojením mám věc, která běží, která je seřazená a běží to na dvou procesorech. To samý s quicksortem, že vlastně tady mám ty vstupní data, a jenom je rozseknu na půlku bez nějakého, bez nějakých skrupulí. Tak vlastně nezávisle je, takhle, vyberu stejný pivot, to znamená, abych prostě každý oba procesory mají stejný pivot, pak je rozdělím na dvě části, pak jenom prostě mám shuffle, že tady jsou ty, které jsou menší než pivot, tady jsou ty větší než pivot, a udělal jsem tu část paralelně. Ale to se můžu mít 1000 procesorů. Ale jedna věc, jo, rozšíření tohohle modelu je, jak říkám, data paralel, což se popisuje tady v tom Programming on Parallel Machines, GPU, Multicore, Cluster and More. To je knížka, ale výborná, to doporučuju. A je v podstatě o to, tohle je to příklad quicksortu, že? Když vezmu quicksort, tak má vlastně nějaký vstupní pole a výstupní pole. A ten element je nějaký, ten element na určitý pozici bude skopírovaný na pozici ve výstupu, že? A ta pozice v tom výstupu, pokud je ten element menší než pivot, to znamená, že přijde doleva, je daná tím, že daná počtem elementů menší než pivot, který tomu téhle položce předchází. Jo. No a když dokážu paralelně spočítat tyhle ty prefixy, to znamená, že pro každý element spočítat, kolik elementů menší než pivot mu předchází, takže to může dělat prostě jedním vrzem. Jo. Může prostě libovolný paralelismus tady může být. Naštěstí to jde udělat, jak je obsahný ty knížce, dělat prostě paralel prefix sam, že to prostě rozdělím na nějaké části, udělám to lokálně, pak je prostě dalším průchodem opravím a pak je skopíruju. A můžu vlastně dělat s libovolným paralelismem dělat tady ten krok. A zase musím dělat lock and kroku, to znamená, že tenhle přístup funguje. Je v podstatě popsaný tady takhle. Pro každý vlastně odsaď až sem spočítám, kolik elementů na těch pozicích je menší než pivot. Hotovo. Takhle to funguje pro quicksort a radixort, protože jsou založeny na stejném principu. V případě radixortu je potřeba dělat několik těch prefix samů najednou, což je problém, to je popsaný tady v tom paperu, tady ten, mám dojem. Ne, v tomhle to není popsaný. Nevím, někde v nějaký to bude popsaný, někde. A to se dá podobný přístup třeba udělat pro merge sort, tam je potřeba jistou prefixem spočítat paralelně all new list smallest value. Což vlastně dělá vlastně takovou vlastně podobná metrika, že kolik menších vlastností, kolik menších položení mu předchází. Ten merge sort potřeba udělat několik paralelně histogramů. Jo, to bude tady popsané tady v tom. Tady bude popsané, jak to udělat. To je jedna věc. To znamená, že když mám tyhle věci, to znamená, že to můžu dělat paralelně s libovolným paralelismem. Tenhle přístup, kdy prostě spočítám tu prostě pozici na výstupu a pak to přesunu paralelně na jednou, se hodí pro grafické karty typicky. A tohle to se je zase
se to hodí, nebo vypadá, že se to hodí pro procesory, kde mám menší úroveň paralelismu, kde mám prostě, nevím, 16 jader, 64 jader. A pokud se na to díváte do 2002, tak 128 jader. A vlastně dělat takové větší bloky, které jsou nezávislé. Že... Další věc, která se vlastně týká toho paralelního řazení, je sorting network, což jsou sítě, které jsou vlastně způsob, jak se řadit věci tady v analog na druhou čase. Zajímavé, že to je, tam není žádný control flow, žádný ify, nic, prostě je to jenom prostě, tady jsou data na výstupu, projde to tím, je to na výstup, to znamená, že se to dá krásně implementovat v hardwareu pomocí SIMD instrukcí nebo přímo v přemíku. Jsou různý implementace, příklad tyhle ty. Dá se to jako zároveň jako primitivum pro jiný algoritmy, jo? Že to, když tohle to se dá udělat, tady ten krok, že vezmu 16 věcí na vstupu a dostanu na 16 řazených na výstupu, máš to dá už jako primitivum pro další algoritmy, že když tohle je rychlý, takže jak urychlit jiné věci. A to jsou další věci, to je to, tohle přeskočím. A tohle je zajímavý. A to vlastně byla ta jedna věc, která mě donutila tohle to udělat. Donutila tady tu uspořádat tuhle tu přednášku. Vlastně tady byl jeden paper, tady ten, multicore, main memory, joint, sort that was revisited. Vlastně popisoval, tady ten vlastně článek, který popisuje, jak implementovat joiny v databázích, v vlastních databázích, a jak je implementovat rychle. A jejich definice rychle znamená jako, vlastně nezastavíme se před ničím, půjdeme přes mrtvoly, respektive prostě až na kost, jo. A tam identifikovali tři logické případy, nebo tři způsoby, jak to udělat. Jak naprogramovat join. Jeden je sort merge, partition sort a hash partition. Sort merge je klasický, že to je vlastně tady ta ukázka, že vlastně vezmu, rozdělím ten vstup na několik bloků, pak je lokálně seřadím, podle jakýkoliv algoritmu, můj pořád rake sort mám taky jeden. Pak vezmu ty bloky a spojím je dohromady a mám seřazený výstup. Že? Tady to můžu dělat jako nezávisle, máš to může běžet paralelně. Tady tenhle ten shuffle zase běží paralelně. Potom, když mám ty dvě relace seřazený, tak jenom projdu a udělám join. Jeden přístup. Druhý přístup je partition sort, to znamená, že vezmu ty data, rozsekám je na nějaký kusy, pak ty kusy nezávisle seřadím, celý výsledek je dohromady seřazený, zase projedu, udělal jsem join. A poslední přístup je hash partition, který je zařazený na hashování. A ten funguje v podstatě takhle, že mám vlastně nějakou jednu relaci, druhou relaci a vlastně pomocí nějaké hashovací funkce to rozdělím na nějaký buckety, udělám to pro obě dvě a potom vlastně jenom vlastně potřebuji jenom spojit položky mezi těma dvěma bucketama, jo? Protože ty nemůžu být nikde jinde, protože jsem to udělal ten partitioning na hashi nebo hash modulo, nějaký číslo. Jo? Typicky v databázi je to implementovaný tak, že vlastně vezmu jednu relaci, udělám hash tabulku na ní a potom procházím tu druhou a dívám se do té hash tabulky. Což má tu nevýhodu, že když ta hash tabulka je velká a procházím, prostě hledám pro každý element nějakou položku, která tomu odpovídá, to vede k tomu k náhodným přístupům do té tabulky. Což když se nevede do cache, tak to nevede k velké rychlosti. Naproti tomu tenhle ten přístup, vlastně tady ty bloky jsou zvolený tak, aby se vešly do cache. To znamená, že tady to rozdělím a potom vlastně tohle to je malý, že se vyjde do cache, to se vyjde do cache, máš, že udělám malou hash tabulku tady, spojím dohromady. A tenhle ten přístup je nejrychlejší, to je hash partition. Asi dvakrát rychlejší než ty ostatní. Jo. Já si OK, to je pěkný. A potom něco později. Jsem čet, začal jsem tak, že jsem viděl tady tenhle ten, tady tohle tu prezentaci od Kmeta, kde mluvím o tady těch, o práci tady jak to říkal, diskriminace. Jo, a to je v podstatě velice podobný přístup, je tady ten autor, Henglein, který vlastně tvrdí, že je možný udělat lineární řazení na libovolných datových typech, jo? Nejenom v stringách, ale čemkoliv. No, s tím lineárním řazením je to sporný. Ale prezentoval tady tu věc a zajímavé na ní bylo to, že ten přístup byl relativně
jednoduché. Že podstatně nejdřív definovat tady, tohleto, tady tu několik kombinátorů, který prostě říkají, OK, když mám celý číslo, tak vím, jak se řadit. Mám, můžu to dělat rank sortem, můžu dělat comparison, you know, comparison based sortingem. No, když mám nějaký prostě celý číslo, vím, jak se řadit. Potom triviální znamená, neděle nic. A potom zase mám pro klasický funkcionální programování, sam typy, vysoučtový a co na součinový, přesně tak, součinový typy. Že jo? A když vím, jak se řadit jeden typ a vím, jak se řadit druhý typ, tak vím, jak se řadit vlastně jeden nebo druhý. Že jo? Že všechno v T1 předchází T2, že jo? A T1 je seřazený nějak a T2 zase nějak. Znamená, že vím, že když mám možnosti, tak vím, jak nejdřív tohle, pak tohle. Samozřejmě ten součinový typ, když vím, jak se řadit nějaký typ a jiný typ, vím, jak se řadit dohromady. Že jo? T1 rozhoduje, je ten důležitější komponenta, a T2 rozhodne remízy, když pokud je T1 stejný. Že? A tady jsou, pak je důležitý tohle, vlastně mapování, že když mám nějakou funkci, která mapuje z mýho typu na typ, který umím seřadit, to znamená typický integer, a vím, jak seřadit integer, což vím, tak vím, jak seřadit to danou věc. To znamená, že když můžu probítnout můj libovolný typ na něco, co umím seřadit, tak jsem vyhrál, že jo. Znamená, že to nemusí být jenom integer, může to být string, může to být seznam, může to být bag. Jaký český bag? Český jméno pro kolekci, která může mít opakované elementy a nezáleží na pořadí. Bag. Kdo ví. A zároveň množinu. No, a prostě představa tady tuhletu, tady ty kombinátory, a ještě inverzi, že to obrátím. Představa tyhle ty kombinátory a potom můžu interpretovat tím, že dělám normální comparison based sorting, anebo dělám něco jako radix sort. A tady udělal to schéma, že dělal prostě radix sort na 64 tisíc bucketů. To znamená, že vzal první, když prostě řadil integer, tak v podstatě udělal podle první dvou bajtů do 64 bucketů a potom pro každý dělal rekurzivně, pokračoval dál. A vlastně to bylo tohle, že jo. A vlastně tady mi právě jsem jako přemýšlel, že vlastně tohle operace, která vlastně tohle je jediné, na čem záleží. Když můžu dělat tohle, tak to znamená, že můžu dělat vlastně cokoliv, promítnout do tohle oboru a prostě řadit to radix sortem. No a když mám prostě stringy, tak můžu promítnout na něco, jak se řadit, když mám nějaký dvojici, entici, když mám nějaký můj objekt, cokoliv. Jo, tak to je dobrý. A potom jsem čet dál, nebo respektive poslouchám tu přednášku a potom jsem čet. A tam prezentoval něco takového. Je to vlastně implementace joinu pomocí gramatiky. Já jsem chtěl říct českou verzi pro machinery. Ne, machinery jako. Jo. Je v podstatě vzal jednu relaci, tu udělal jako left, druhou right, spojil dohromady a potom tady dělal tu diskriminaci, tím pádem dostal tyhle skupiny, udělal produkt, hotovo. Vlastně mi napadlo, že tohle to vlastně vypadá velice podobně jako tohle. Že prostě už vlastně dělá diskriminaci, tak si říct, prostě nejdřív pomocí prvního elementu, pomocí nějakého jednoho tohohle prvku. A potom dostane tyhle ty skupiny a to vlastně dostane jednu skupinu tady, druhou skupinu tady. A potom musí jako rekurzivně spojit tyhle ty. Znamená si jako diskriminaci takhle jenom na tyhle části a spojí jenom ty odpovídající bakety rekurzivně, dokud nenarazí na velikost 1. Já jsem si, to je zajímavý a vlastně to je taková... Určitý vlastně tady ty lidi narazili na velice podobnému závěru úplně z jiných úhlů pohledu, že tady vlastně... Tady začali, že OK, potřebujeme dělat joiny, jak jim můžeme nevychlejst, došli k tomuhle z důvodu efektivity využití cache. A potom tady ten člověk vlastně říkal, OK,
vlastně prostě nějakou tyhle ty věci, co nejobecnější věci, co s tím můžu udělat. Jo? A došel vlastně k něčemu, co dělá velice, velice podobnou věc, jo? Že v podstatě implementuje joiny pomocí tady týhletý partitioning nebo prostě pomocí diskriminace na nějaký podskupiny a rekurzivní. A o, zajímavý. Nicméně vřád mám pochybnosti o tom, jestli to je skutečně lineární řazení. Jo. Tady, když jako je navíc hledně na to, že oni používali 65 000 skupin, což může mít problém s virtuální pamětí, protože v TLB nemám záznamy na 65 000 stránek, což je jiná věc. Že prakticky je lepší dělat partitioning na 256, protože to mám dost místa. Možná až na 1000 by se už to dostat. OK, to znamená... se blížím se do finále, jo. To znamená, že OK, lineární řazení nevypadá, že je možný obecně, jo. Aspoň to tak připadá, že v podstatě všechny výsledky říkají OK, jsme rychlí, ale jsme lineární, nejsme. Nicméně, když budeme podvádět, jo, když se naučíme, když vezmeme potaz, že v nějakých případech jako omezíme naše případy na nějaký daný výčet, tak například, když máme malou doménu, tedy malou množinu možných hodnot, tak je můžeme řadit pomocí counting sortu nebo pigeonhole sortu v jedním průchodem. Jo. Je v podstatě, když mám 256 možných hodnot, tak to projdu jednou, prostě akumuluju ty hodnoty na 256 skupin, pak jenom vypíšu ven. Jo. Ale když mám malý počet možných hodnot, tak to funguje. Jo. Což není úplně k zahození. Což další věc je, když znám rozložení hodnot, tak můžu použít bucket sort nebo proxmap sort nebo něco takového, který vlastně v podstatě rozdělí ty data na množství nějakých sekcí, které mají, protože znám tu distribuci, to znamená, že můžu se dostat k tomu, že každý ta sekce má konstantní velikost, jo? Že v podstatě ne, že nějaká sekce najednou je gigantická. To znamená, že můžu to prostě jedním průchodem to rozdělit na tyhle ty sekce, které mají konstantní velikost, protože na distribuci, a potom pak je se řadí například session sortem. Jo. To znamená, že když znám tu distribuci, tak to můžu dělat rychle, ale jo, to už něco vím o těch datech, protože nemůžu se řadit libovolnou permutaci vstupu, což je vlastně to, co by se mi líbilo. Další věc, že radix sort vlastně funguje lineárně, pokud je element má konstantní velikost. A funguje rychle, což je hlavní, což nic mě zajímá. A když se podívám na integer sorting, tak tam jsou určitý struktury, které mají lepší čas než n log n. A myslím, že nejlepší je n odmocněná s log log k, a k je do zpětní možných hodnot. A většinou těch algoritmů jsou nepraktický, protože počítá s něčím, co není reálný v hardwareu. Například velice dlouhý slova. Ne 64 bitů, ale mnohem větší, nebo například, že potřebuje mít k přístupných adres paměti, což taky. A že teda jako co? Možná, že ten idea řazení v lineárním čase je nemožná, protože například to je ten, myslím, že tohle je nevyřešený problém, jo? Že se neví, jestli to je nebo není možný řadit celý čísla v lineárním čase. Aspoň nějakou dobu zpátky. Možná, že to není možný, jo? Ale možná, že na tom nezáleží. Jo? Možná, že jako všichni eventuálně prohrajeme, jo? Ale že do té doby, než si po nás přijde nevyhnutelno, tak můžeme aspoň který líbí už to, co máme. Jo. Když nemůžeme mít lineární řazení, tak možná, že budou stačit algoritmus, který je 4K rychlejší než to, co běžně máme. Jo. Než prostě nebo použít něco, co funguje v konkrétních případech, který známe. Nebo o kterých jsme si dostatečně jistý, že to bude fungovat. Možná, že ne. Jo. Nicméně je všechno. Pojďte se sem, tady určitě budu psát něco dalšího o tomhle tématu. Všechno.
Ještě jedna věc. Kvantový počítače. Na kvantových počítačích ten řadící algoritmus založený na porovnání nemůže běžet rychleji než n log n. Máš, že kvantový počítače nás nezachrání. A to je všechno. A jestli mám nějaké otázky nebo něco takového? No. Je nějaký formalismus, který do toho zahrne ty současné možnosti, jako cache a tak dále, aby dokázali nějak formálně postavit ten algoritmus a vyjádřit to, jak se chová ty cache, jak se chová více CPU a tak dále. Takhle. Odpověď je ne úplně, ale jsou určitý modely, například necache oblivious model, který prostě bere v potaz, že se k paměti se přistupuje v blocích a takové věci. Že ty modely existují, ale vždycky ten model nikdy neposkytne plnej pohled na věc. A nehledně na to, že vlastně tady oni to jako dělají, že jo, dělají jako asymptotickou složitost. To znamená, že například nějaký model, který je prostě asymptoticky ideální, ale tam nějaká konstanta, že jo, která není důležitá. Není důležitá pro teoretiky, ale když je ta konstanta 4, tak že jo, to je, když je to 4x pomalejší nebo 4x rychlejší, to je jako víso. Máš, že ty modely existují, cache oblivious například je ten jeden, který se snaží zahrnout, ale nějak do hloubky si myslím, že je potřeba v podstatě to napsat a otestovat a uvidět. Protože tam jako rozdíl není asi gigantický mezi dobře optimalizovanýma algoritmama, že tam člověk v podstatě pohne, jo, trochu upraví konstanty 4x, 2x, 8x, něco takového, ale v podstatě asi tak. Částečně ne, že tam jde o to, že ta architektura je relativně stabilní, jo. Znamená, že když máš nějaký čísla, které nejsou úplně šílený, tak v podstatě se vejdeš na všechno, jo. Že procesor, který je v iPhoneu, nebo v iPadu, v poslední generací, je podle specifikací je v podstatě stejný jako Haswell, který je v desktopech, jo. Znamená, že to rozpětí není veliký, jo. Znamená, že spousta věcí tam není, tam není nějaká tunící konstanta, kterou tam použiješ. Například tady v podstatě jako eventuálně se dostaneš, že jo, když je tvoje cache tak veliká, tak se eventuálně trefí, když je tak veliká, tak se teď mu něco později, ale tam nebo to brát potaz jak to říct, v podstatě obecný principy, že když ty data jsou lineárně, přistupuješ lineárně, to znamená, že jako čteš jedno za druhou, a nebo prostě jako opakovaně, že víš co, že tam nejsou jako konstanty, že OK, když je to 64K, to znamená, že dělej tohle. Že je to spíš jako, říct, jako rozmezí nebo. Ještě něco? Tak tady já jsem se zajímal hlavně o tu radixortovou část. To znamená, že tyhle plus radixort, oba dva radixorty, LSD a MSD radixort. A potom jsem porovnal proti vlastně, že jo, jako například ten teamsort je v podstatě v Javě, to znamená, že to bude lidi vědí, co dělají, to znamená, že budu věřit, že to je optimalizovaný, že to mi potřeba psát znova, protože moje verze by byla jako horší, jo. Moje šance je vyhrát něčím, jako víc co, vyhrát nad ním a něčím chytrým, ne, prostě udělat, strávit 2 roky optimalizováním nějakého algoritmu, jo. Tyhle ty věci a budu co, tyhle a další. A no tohle jsem neimplementoval, protože to mám teorie. Jo, a tady ten butivý merchot. A jinak, no, ještě něco?
Finálně strategy. No právě že no takhle, když ty stringy jako nemají konstantní velikost, tak se nedají, nebo nedají. No jasně, ale zase, že jo, to... A takhle. Tady, že jo, to je tady to k, když to vyplníš nulama, ale co víš co, ten string bude gigantický. Že jo, tam jde jako o informační o entropii, že jo, že v podstatě, když ten string, když ty stringy jsou... Že v podstatě, že vždycky tam bude nějaký log faktor, nebo jako... Tady bude závislý na n. Ale jo, jako když máš něco, když máš... Čo, tady ten algoritmus, ty řadí stringy, tak ten řadí rychle, což mi stačí. Co ještě něco? Mě by zajímalo, jakým razem se to je napsaný. To je Java versus Java, který je krát rychlejší, nebo... Jo, to je Java versus Java. A druhá věc je, že to vlastně státor smáška plní pamětovou složitost. Jo, tak paměťovou složitost v podstatě jako... Buď je to in place, nebo je to lineární extra, že jo? No, když jsem mluvil o té lineární složitosti, tak spousta algoritmů, který nejsou, který typicky nejsou in place, se dá převést na in place věci. Například merge sort není in place typicky, ale existuje určitý verze, které jsou in place, které potřebují jenom logaritmické množství extra místa. Ne, funguje to ve stejných časech, ale v podstatě akorát jsou tam větší konstantní faktory. Máš spousta těch algoritmů, co tady jsou, co nejsou, počkej, a to projdu, třeba se něco vzpomenu. Co tady mám? Merge může být in place, quick sort in place. Tak... Jasně, no, že když nechceš platit jako extra to, to ještě jednou to samý místo, tak v podstatě třeba tohle to taky nefunguje in place, ale v podstatě těch věcí se dá zredukovat, že se dělá in place, ale jako nechci strávit další týden tím, že budu číst dalších 100 článků, jenom abych zjistil, že víš co. Navíc. No to bude, to jako to, že potom žádný, proto se to nepoužívá, že proto je jednodušší na to prostě hodit, že prostě alokovat kus dát a pak použijte, pak na ně zapomenout. Že například ten, jak jsem tady ten že jo, radix sort, ten taky není in place, protože potřebuje ty data vlastně z jednoho pole kopii do druhého, ale je tak rychlej, že v podstatě, jako, že, když se ochutnej investovat v extra místo, tak v podstatě, jak to víc, se to vyplatí. Ale jako jasně, no, jako... Ještě něco? Tam bych zmiňoval to použití, takže některý algoritmy se používají v těch databázích, Java, používá ten TeamSort. Jak je to, jakby, co z toho je teorie, která je článství, co z toho je, něco, co je, no tak to... to ani nevím, co všechno je kde, jo, ale... Jo, jako quicksort se používá všude možně, merge sort taky, že jo, to je team sort, ten introsort se používá v C++, což je ten hybrid. Čekaj, já to taky projdu. A tady mám vlastně seznam. No tak tyhle hloupý algoritmy se používají taky jako v těch hybridech. A těžko říct.
Některé věci jsou relativně... jako takhle, nedělám si iluze, že většina z nich se používá, jo? Že prostě, jistě, že někdy to možná to zkusili a zjistili, že to není ono, že jako nemám zase nějakou kompletní rešerši, kde se co používá, jo? Že to je spíš... Moje zdroje jsou anekdotální a sporný. Ještě něco? Jo no, to bude všechno.